Přátelé, já vás zdravím. Tak víte, kde je nejlíp v Turnově? Na vlakovém nádraží hlavním. A možná je to i díky tomu, že to neprovozují Češi, protože dneska, co jsem viděl tady český podniky, tak jsem byl trochu zklamaný. A tohle je asijská restaurace. Jo, normálně na nádraží. To se moc nevidí zatím, že jo? Asijské restaurace v těchto prostorách. Tady to tak je, v Turnově. Já si myslím, že tady dřív asi bývala nějaká česká restaurace. A hele, takovouhle mám krásnou kachničku za nějakých asi 170 korun. Co myslíte? Může být něco lepšího? Se s váma ještě podívám tady. Jinak dřív, ještě když jsem tady byl, to už je hodně let, nebo pár let to je, tak tady jezdili vlaky Českých drah. Teďka tady v podstatě skoro nenarazíš na vlak Českých drah a jsou tady samý tyhle ty přiblblý arivy. Jel jsem s tím už z Prahy a je to takový nepohodlný, málo místa na sedačkách. Nikdo ti tam nenabídne nic k občerstvení. Takže jo, tak, takováhle hospůdka tady je pěkná. A tu arivu ať si strčej do prdele. Lidi, mějte se krásně, čau.